celý kolobě. Tak stojíme v areálu správy služeb, kde máme umístěno spolu s hasičským záchranným sborem dekontaminační pracoviště našich sanitních vozů. A zde se nám pravidelně střídají výjezdové skupiny, které přijeli po výjezdu pro pacienta s rizikem infekce. Tady odevzdají sanitu, náš tým ji převezme do dezinfekce, převlečou se, dostanou nové ochranné pomůcky a s čistou předem připravenou sanitou odjíždějí. V případě, že se jedná o vysoce nakažlivého pacienta, tak dochází u specializované výjezdové skupiny ještě dekontaminaci za pomoci prostředků hasičského záchranného sboru. A to je skupina, kterou v příštích týdnech budete vídat v Praze pro ty zvlášť závažně nemocné pacienty. Jsme na stanovišti dekontaminace osob. Tady spolupracujeme se zdravotnickou záchrannou službou. Máme za to, že to je vyloženě ukázková spolupráce mezi městem a složkami IZS, protože jsme na pozemku nebo v areálu správy služeb. Pracujeme pro zdravotnickou záchrannou službu, kdy teď aktuálně dekontaminujeme nebo dezinfikujeme posádky a sanitky a zdravotnický materiál. Používáme k tomu takzvanou hygienickou smyčku. Naši lidi, kteří to obsluhují, mají poměrně vysoký stupeň ochrany. Máme na sobě celoobličovou masku, která chrání jednak dýchací cesty pomocí filtru, který zabraňuje průniku malých částic a nebezpečných látek a nákaz dovnitř a samozřejmě ochranu zraku, tak aby to bylo kompletní plus ochranný oblek.